Děti s nervosvalovým onemocněním SMA a Duchennovou svalovou dystrofií prožili pěkné setkání. Kolpingova rodina Smečno v rámci své služby raná péče uspořádala piknik v zámecké zahradě v Kroměříži. Rodiče měli vzácnou příležitost pro výměnu zkušeností a informací. Vážili nám vozík opravený právě s páčkou a pán úplně zoufalej, že mu na to spadla matrace. Bylo to se muset jako zviditelňovat na Facebooku, nejlíp na Instagramu. To jste taky, to jste taky. Jo, nechceš? Takže bych se to chtěl řešit asi jinak. První jakoby, kteří nám jakoby řekli o ten, i o té nemoci, nebo přiblížili nám vlastně, co nás čeká. Že berou ohledy i na, nejenom jako na ty nemocné děti, na rodiče, ale i na zdraví sourozence, na který se často zapomíná. Bych řekla, že ještě jsou pro nás zdrojem informací. Že když něco nevíme, že máme se kam obrátit, můžeme se zeptat na cokoliv. Člověk vlastně nezná žádný ty dodavatele, těch pomůcek a tak, takže když potřeboval něco, tak raná péče pomůže, doporučí, na koho se obrátí. Nám i třeba domluvili schůzku v nemocnici, kde jsme se doktorce nemohli dovolat. Uh-huh. A raná péče nám tam domluvila to vyšetření, doprovodila nás tam, pomohla nám tam komunikovat s tím doktorem. Mně se nejvíc líbí, jak vlastně udržují kontakty všech těch rodin. A oni, raná péče má určitě hodně zkušeností, ale ty rodiče kolikrát i víc. A tím, že vlastně se můžeme takhle sejít podobné rodiny a vlastně nasdílet všechny ty zkušenosti, tak to je taky obrovský plus. A já jsem si dlouho myslela, že vlastně ranou péči věděla jsem, že existuje, ale že vlastně se zvládneme všechno najít na internetu, že asi to tak úplně nepotřebujeme. Ale pak k nám přijeli a zjistili jsme, že je to úplně úžasný, že ačkoliv se to zhruba najdeme všechno, co potřebujeme, tak stejně je dobrý to zkonzultovat s někým, poradí nám ještě něco víc. A taky to, že se dají půjčovat ty různé pomůcky na delší dobu, než to, že k vám přijede nějaký obchodák a půjčí vám to na 5 minut, tak to půjčení na tu delší dobu v řádu měsíců je úplně prostě jináčí. To koupení trvá, ale on nám půjčí hnedka, než třeba vyřídíme to poukazovat půjčovnu. No. A jsou pak úplně úžasný, i když jako máme ten internet, tak je to nenahraditelný. Mluvit s člověkem, který ví všechno kolem dokola. Furt usměvavé, dobře naladěné, přesně ví, co potřebujeme, nechají nás vypovídat, jak potřebujeme, poradí přesně s tím, co potřebujeme. A hlavně jsou pozitivní. Vždycky přijedou s dobrou náladou.